Ano. Věří, že tady budeš cvičit v trenkách, protože tohle, vole, jsem ještě neviděl. Tady ten záběr, ten je prostě drahý a já nejsem zadarmo. Vymyslel jsem tréninkový plán v Albertu. Hej. Já jsem plešou 5 sundáček a právě to na čurákovi jsem. Nejlepší dárek, co jsem kdy dostal. Bere to? Tak asi musíme bez toho, no. Ty vole. No, to už bere. Žena bude ráda. Nemám. No, teď už jí mi to určitě nebude. Čau lidi, vítám vás u nového videa a jsme tady konečně s dalším hostem, s Davidem Hrončokem. Slibovaný video a dneska jsou v plánu nějaký nohy, takže to pořádně rozbijeme. Já děkuju tobě, že jsi udělal takovou dlouhou cestu. Blázen za mnou je 4 hodiny, takže si dáme dneska nějaký trénink nohou a konečně se poznáme. Tréninky má ideální, takže... takže schvaluju a vidím to na pořádný trénink nohou. nebudem to obkecávat a Jdem na to. let's go. Tak jako první cvik si dáme předchopy, máš pořádný nohy, takže já musím Kvadráčiky. dát si to páček. Můžem. Jo, trochu to zpomal. Počkej, frajere, čekej. Ano. Věří, že tady budeš cvičit v trenkách? No, a nemůžu, nebo co se děje? No určitě ne. Ne? Takže buď si na sebe něco vezmeš, anebo ven. Aha, no tak to dám asi pryč, no. Protože tohle, vole, to jsem ještě neviděl. Takže jak jsem neviděl, stal se další fuck up. Jedu semka 4 hodiny, zaplatím ještě 100 šedé a nemůžeme cvičit, takže by mě jako zajímalo, co teďka, že? To je Plzeň, no. Přijel si. Drsnej hůd. Přijel si do levného kraje, kamaráde. Tady ten záběr, ten je prostě drahý a já nejsem zadarmo. Ne, omlouvám se kluci, to jsem nevěděl. Takže asi jako díky za video. Rád jsem tě poznal, A tak čau. dáme záložní plán. Nevím, tak se projdeme, pokecáme, dáš si nějaký trénink venku a pak koukám, že máš nějaký dlouhý vlasy, to se mi moc nelíbí, takže já si ostříhám. Super. Takže let's go. Vymyslel jsem tréninkový plán v Albertu. Jdem na to. Tak, první cvik je pojmenovaný dřepy s basou. Jdem tu basu a udělej 10 dřepů. 10 dřepů? Jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dáme si takový rychlý full body. Let's go. Rovnou se přesuneme na další cvik. Je to upažování s mlíkem. Půjdeme to taktikou. 5 vteřin budeš držet, Aha. dolů, 5 vteřin budeš držet a takhle to půjdeme 10krát. Dobře. 1, 2, Čo, počítáš jako? nahoru. Jo. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ty ruce trošku dál od sebe. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Pálí to. 1, 2, 3, 4, 5. Nahoru drž a teď kombinace dřep na jedné noze. Bok. Dynamika, druhá noha. Bok. Bok. 1 a 10 rychle. Bum. Do dřepu? Ne. Jo, takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nebo. Dobrý. Jsem se spocenej. Máme rovnou další trénink. Je to zaměřený jen na nohy a dynamiku. Vezmeš tady ten 25kg pytel Ano. a poběžíš tam a zpátky. Jedno, jako mám na sobě takhle, můžu? Hej. Pomalej. Špatný čas. Dobré. Běhy nejsou pro mě. Musíš trénovat víc. Já jsem powerlifter.
Tak, máme tady další cvik. Zdvih bicepsů s celým balíkem. Na každou ruku 10 opakování. Ty vole. To je ono. Jo, proč si ten sval? Yes. Jedem. Boom. Další, to je ono. Jo, ať se to hezky napumpuje. Yes, tady jak to jede, to je ono. No, jak můžete vidět, dá se zacvičit úplně všude. Hodí vlastníka, není vůbec problém, jdu do Albertu. A dá To už to nepočítám, takže nevím, kolik jdem ještě do selání. Wow. Je pořádná jistota. Jo, do selání. Wow. Stačí, dobrý. Spokojený pan trenér. Jak jsem tady běžel, to poprvé s tou stojí, nebo co to bylo, tak se jí zastavila nějaká prodavačka a opět koukala, ne, že ty vole. Úplně jsem říkal, že naběhne, vypadni odsad okamžitě, ty prase. Jako další cvik, tak budeme zvedat paletu nad hlavu. 10krát zdvih palety. Jak ji mám vzít, ale? No to si musíš poradit. Ty vole. Oh. Jako už je to s rukou, ne? Pojď, žádný. Kolikže? 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Parádní práce. Zavedeme sérii, cvičím s influencerem v obchodech. Víš, co všichni salfitku. A ty tak tady zvedni paletu, brácho. Ale já vím, že do něco posledně nějaké kliky. No, počkej, ještě něco na záda. No. Záda dáme tady s persilem. S persivalem. Než se. A půjdeš přitahy persilu na záda. Let's go. Každá ruka 15 opakování. A profíka. Tady mám něco lepšího. No, to možná bude lepší. Ještě teda počkej. Si postěžuju. Kameramane, pojď sem. Stěžuju si na obsluhu tady v Albertu. Já mám vodu a nepiju takovýhle hovna. Jak tady uklízíte? Ty vole, není normální. A jeden. Jo? Boom. Yes, křídlo. Jo, ať to tam jde. Jo, míň ten tricák, ty můžeš cvičit záda, brát. Neumím. Yes, to je ono. Jo, a ještě tady, to rameno nacpeš tam. Yes, to je ono, já s tebou dělám kulturistu. Ale ticho, jo. Chci se soustředit. Bez výmluv. Startujeme nový projekt. Boom. Takže kdo chce osobní lekce, pište, jo. Pak mi dáš 5 kg. Boom. Dobrý. Ještě druhou. Jeden. Pořádně do 3, 6, 7, 9. Dobrý. Počkej, ručníček si musím vzít, ne? Tak, teď si projdeš ještě 30. Potřebuji něco. Tak to si dáš tady s 12. Já radši 15. 12 taky postačí, když... Ale tak víš, jak to je, 13 přejde už se. Tak. Kolik opakování? Dáme 20. Yes, jo? Tady přes 30. Yes, ale zaklínej mi to nahoře. Než to dělá ten 30. Yes, to je ono. No, boom, nahoru. Yes. No, vím, že je to těžký, ale nezdávit. Boom. Říkáš 20? Yes. Ještě 5. Boom. Stop it.
Get some help. Ještě jednu. To je vidět, že máš zkušenost s těma 12 lety. Jede. 20 opakovat. Yes, další. Dobrý. Máš otvírák? Klikama? No, tak pojď sem, do uličky. Jsi spocenej. A tady 30 klik. Jedno jaký? Jo. Ale ne na koleno. Jeden. 7, 8, 9, 10. Tady ono jede. Chceš to víc? Nezvíře. Nezvíře. Mi to uklouzlo, ne? Teď jsi mladý padavané. Hoden plešky. Let's go. Let's go. Abych to nebyl sám. Tak mám pro tebe dáreček. Ty vole. To je zabiják. Ty píčo, díky dál. Jasný. Kde na plešku? Na plešku, no, co zbývá, že? To je dobrý na prdel. Můžeš jít na nějaký rande, s nějakou holkou, jsi říkal, no? To byla okamžitá hudrovačka. To nebude chápat, až tam přijde frajera. Já jsem plešou 5, sundáči kalhoty a frajer tam na čurákovi sebe. To už je extrémní, tady to narcistství jako... Tak to si boss, kámo, tak to budu nosit. Nejlepší dárek, co jsem kdy dostal. Co, jak se těšíš na novej? Tak já už jsem, jelikož jsem už jednou baskat měl, nebo krátký vlasy, tak jako vím, do čeho jdu. A doufám, že se David doma připravoval. Že to třeba zkoušel nějaký figuríně. Vlastně jo, to je fakt, no. Tam je nějaký fake? Může být, veď? Jsem otevřený všemu. Tak jo, udělám tam nějaký fake. Začneme 0-3. A je ztracena. Ne, počkej, to je obráceně. Na jedné straně mluvím. To bude mít jenom fake a tady bude mít flašku. Máme pofitku. A teď jsme se přesunuli semka do krásného prostředí, do lesa, kde mě tady pan Holič, kadeřník, ostříhá nějaký krásný baskat. Tak, jsi připravený. No zkus, viď? Bere to? Ne? Nemáš, vole, nůžky? Jsou tam nůžky ještě v tom. No, počkej, já musím nastavit. Chyba. Ještě jeden tip, podle mě to že drž jako v obráceně. Takhle. Takhle? Ne, vlastně ty umíš se strojkem, to já tě nebudu nutit. Tak asi musíme bez toho, no. Ty vole. Ti doroste za 2 dny. Či doroste, kámo, chceš to na video, tak pojď. No, to už bere. Já se bojím. Klidu, brácho, já jsem zkušený, ho. Vůbec se nemáš čeho bát? Ano, pevně. Žena bude ráda. Nemám. No, teď už mi to určitě nebude. Kámo, to se fakt bojím. Neboj, to je fakt v pohodě, kámo, máš to na 10 čísel. To je v prdeli. Počkej, já půjdu zepředu. Teď můžete vidět, jak stříhá profesionál. Bez žádného náčiní. Ty vole, dobrý kámo, vole. Legolas. Hahaha.
Co to mám myslet, ty vole? Vůbec počkej fotku, vole. Ale řekneš tam do videa, co máš za školu a jestli ti něco dala nebo nedala? Jo, dělal jsem holiče. Dalo mi do života hodně, ne? Mám zdravotnický liceum vystudovaný. Ale dalo mi to disciplínu, ale s tím, že naši mě vždycky vedli k tomu, že když budu mít dobrý známky, tak mi pomáhají v tom, co já mám rád. Takže když já jsem se dobře učil, tak mi hodně pomáhali s kulturistikou a proto já jsem se učil tak nejlíp, jak jsem mohl, ale že by mi ta zdrávka ty celkově něco dala, tak asi úplně ne. Tady vidíte, že rodina je základ, že jo? Ale určitě bych se nevystral na školu. Jo, když třeba chcete pak stříhat, tak je to důležité. Co to mě baví? Když tak bacha, tady mám znamínko, jo? Nevím teda, kde přesně. To je stříhání v přírodě, no. Prostě ve stylu. Máme tebe další otázku, ale můžeš se zeptat rovnou? Ne. Takhle? Ne? Tak Jo, naše otázka nebude, bohužel. Když jsi ještě dělal toho vedoucího? Koho? Nebo co jsi dělal to? Nebyl to vedoucí šéf? Jakýho strojvedoucího? Průvodčího, ne? Ne, revizorák. Jaj. Strojvedoucího. Bylo hodně těžký skloubit jako fitko a všechno dohromady? A nebylo to moc lehký, no, tak já stával jsem do práce v 2:30 ráno, protože jsem dojížděl z Nepomuku. No a potom po práci jsem vždycky po raní chodil do fitka, večer domů. A když jsem měl odpolední, tak jsem musel stávat brzo ráno taky, protože jsem potřeboval jít dopoledne do fitka a pak do práce, no. Vracel jsem se pozdě večer, takže nebylo to nejjednodušší, ale vždycky se dá najít cesta, když to máš rád, tak to vždycky nějak jde. A ještě jedna otázka. Když jsi potom začal dělat to, co jako miluješ, tak bylo to pro tebe jako uvolnění? Asi jo, viď? Ale určitě. Akorát potom, jak máš víc času i sám na sebe, tak tě začne dost pracovat hlava a začneš si všímat těch věcí, že když jsem jako revizor bral 20 000, tak mi přišlo, že když budu vydělávat víc, tak všechny moje problémy vyřeší peníze, ale tak to úplně není, no. Já jsem se začal zajímat víc o hlavu, o tom, aby já jsem byl spokojený sám sobě, aby jsem to ve finále to štěstí a ten klid našel sám sobě a ne v těch materiálních a ve vnějších věcech a to se daří. Takže teď už jsem takovej klidnej Dave, takže jsem za to rád. Barber Dave. Dobrý téma to uvolení hlavy, kámo. Nemáš ani oblečení, ani vlasy, Jsem dopad, že? Kdybych mu vzal obočí. Ne, to prosím ne. Hele, ty jsi otevřený ohledně... Jakože ohledně sypky, viď? No, jak v čem? No tak se tě chci jako tak ještě zeptat takhle na video, jestli ti všechno sedlo tak, jak má a jestli jako všechno v pohodě. Bo jak to zatím jako cítíš? To zatím to je dobrý, tak jsou to 2 měsíce. Testy vychází dobře, trochu horší jaterky. Trochu se rozhodil cholesterol a ten jsme zase nahodili dobře, ale s tím se počítá, víš, že všechno nebude úplně OK a s tím si do toho šel, takže o to víc teď musím dbát na vitamíny a věci kolem toho. Ale zatím všechno dobrý, i hlava funguje dobře. Tak to je hlavní. Ale pořád je brzo, víš, ty jako vedlejšáky, ty větší přijdou prostě po nějakém čase. No jasný, jo. A zatím všechno dobrý. Ale hele, jak to máš jako ještě se závodama? Jsou také jako nějaký ty kulturistici, nebo jak to tam chodí vůbec? Co myslíš? No jako závody, jako takhle během roku. No, tak máš vždycky jarní a podzimní sezónu. Takže já teď půjdu ten podzim, to už budou větší závody. Už nebudu tady, většinou v Čechách, zatím AFBB a SKFČR, ale už chci jít do NPC. Jo. To je federace, kde když vyhraješ profikartu a pak vyhraješ profesionální závody, tak se kvalifikuješ na tu Olympii. Jasný. Budeš na Olympii dřív jak Lamka? To uvidíme. A možná spolu budeme na Evols, tak se uvidí. Fakt lituju toho, kdo si semka potom půjde sednout.
Oprašil radiátory. To je dobrý. Na obličeji to má hodně. To je dobrý, paráda. To je taková zahřívačka na podcast. Ty jsi se měl stěhovat, nebo byl chvilku na tom, ne na Slovensku, že jo? Můžu se tě zeptat? Právě to moje životní etapa, kdy jsem to štěstí hledal úplně jinde, než jsem měl, víš. A Jsem nespokojený s tím, že jaký to bylo jako tady, když jsem měl všechno, tak jsem si řekl, že bude dobrý nápad odjet na Slovensko. To byl pěkně debilní nápad. a jsi furt jako nějak s Jerem a s těma ostatníma v kontaktu, nebo už se nějak... Jo, bavíme se. Tenkrát to prostě nebylo místo, kde jsem měl být. To ti došlo hned, jak se tam přijel, nebo až po chvilce ti to Po chvilku, ale no, tak po 2 dnech asi bych řekl. Víš, já jsem to furt bral takový, že to je nový prostředí, že si zvyknu, ale... A necítil jsem se tam dobře, ale mělo se to tak stát všechno. No, to asi jo, no. Tak jsem přijel a byl jsem takový vyhořelej z toho všeho. Začal jsem víc chodit do přírody, zase se víc zajímat o sebe a teď jsem tady a holím hlavu. takže je to tak. Dobrý, ty vole, dobře vypadá. Vypadáš líp než s vlasama, vole. Takže ještě než se na to podívám, tak mi řekni, jak se ti to páčí a jak jsi spokojený. Lepší než s vlasama. Fakt? Tak co? Jo, dobrý. Páčí se mi to. Jsem rád. Takže jo, jsme na konci, na závěru. Trénink proběhl, sice ne jako úplně v gymu, ale nevadí, byla to aspoň prostě sranda, že jo, to prostě musí být. A teď jsme tady dokončili stříhání, nebo stříhání, Prostě barberská prostě barber, že jo. Já si myslím, že dobrý. Napište do komentářů, co si o tom myslíte. Já si myslím, že pěkně ve stylu, děkuji ti ještě jednou. Nemáš Akorát ty vole. Já děkuju, že jsi přijel. Dostal si výživný trénink, dostal si nový fresh cut. Je tomu tak. Ještě mi zaplatíš, jo. A tak potom mimo video. Můžeme jít. Takže doufám, že se vám to líbilo. Dejte like, koment, odběr, to znáte. A takže ti děkuji. Já tobě a mějte se krásně. Čau.